Ahoj, dneska vám ukážu airsoftovou pistoli Sig Sauer M17 Pro Force. M17 je replikou skutečné služební pistole americké armády, která nahradila ve službě letitou Berettu 92. Pojďme se podívat, co dokáže. Pistoli pohání 12-gramová CO2 bombička, která se plní do zásobníku. Je však možné dokoupit zásobník na Green Gas, ten však v době vydání videa ještě není na našem trhu, jelikož se jedná o absolutní novinku. Nechybí systém bloubek, který je velice výrazný a pocítíte ho v ruce. M17 je zpracovaná do nejmenšího detailu, výrobce si dal skutečně velmi záležet. Rám pistole je polymerový a je opatřen v místě úchopu zdrsněnými střenkami, které nekloužou v ruce ani když je máte vlhké. Závěr je ocelový, stejně jako u ostré zbraně. Na rámu se nachází zvýrazněná mířidla, která jsou dobře čitelná za šera. Za zmínku určitě stojí vývrlišta, která je umístěna na spodní straně rámu zbraně. Na ní si můžete namontovat laser či svítilnu. Perfektní je regulace hobapu, která je vyřešena naprosto unikátně. Nachází se v přední části zbraně, musíte nejprve natáhnout závěr a následně můžete buď rukou, anebo přiloženým klíčem regulovat hop-up. Hlavním bezpečnostním prvkem je oboustranná pojistka. Záchyt závěru se však nachází pouze na levé straně. Nejvíce se mi na zbraní určitě líbila spoušť, která má perfektní a jemný chod. M17 se může pochlubit reálnou rozborkou, kterou si teďka ukážeme. Takže začneme tím, že vytáhneme zásobník. Zkontrolujeme nábojovou komoru. Následně stáhneme závěr do zadní polohy. Otočíme pojistku a celý závěr můžeme sejmout. Odložíme si rám. Táhem vytáhneme vratnou pružinu. A následně můžeme vytáhnout celou hlaveň. Tak, rozborku máme hotovou. V rychlosti si ukážeme, jak naplní zásobník. Že vložíme si bombičku. Dotáhneme ventil. Pořádně dotáhneme. Naplníme si zásobník kuličkami, takže si stáhneme jezdce. Do zásobníku se vleze celkem 21 kuliček. A plnění je velice snadné, s trochou cviku ho zvládnete i v taktických rukavicích. No a vrhneme se na střelbu. Začneme na 15 metrech. Tak, milí sofťáci, určitě vás zajímá střelba na delší vzdálenost. Zkusíme si to na terč na 50 metrů. Během testování jsem na zbrani nenalezl jedinou nevýhodu. To se však odráží i na ceně. Za kvalitu se platí. Musím říci, že zbraň si rozhodně vystřílela cestu i k mému srdci. Její výhody jsou perfektní spoušť, silný bloubek, perfektní zpracování a výborný dostřel. Pokud se vám naše video líbilo, tak nás sledujte dále na kanále Ballistas.cz.